Čus lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude takový kratší, protože plánuju na večer. Takový jednodušší a delší. Tak uvidím, jak to vyjde. Proč natáčíš ale bude šlapla jsi do labuťáku. to delší video. Mě jako ani nepředstavíš, ne? A tak natáčím z Bluehair. Čus! Tady, moment. Ukážu vám, že fakt natáčí, koukejte na to. Jo, mám Samsung Galaxy Core Prime, kdybyste se někde ptali. Jak tady opět tam. Tady je pěkná přírodička. Tak. No a na večer teda plánuju to video, nějaký to další, takže uvidím. A uvidím, jak to vyjde. Snad se to stihne nahrát včas. 16. Dneska je, nevím, Tady je taky. A já jsem se rozhodla. A teďka se jdeme podívat k potoku. Teďka jsme byli u rybníka, nevím, jestli bylo vidět. Co? Ale znáte, jo? Rybník, jestli byl vidět. Moni, pojďme jim ukázat takovou naší skrýš. No, tak víš. Je vlastně drzí, a se nemohou procházet. Aha. Tam byl balík sena. Já jdu tam pomalu. Jdeme se podívat do té skrýše. Tak. Jdeme tudy. Tak. Takhle. Lezem. Tady by se dalo projít. Tak a potichu. Buffy wow. No to je schovaná u dřeva, kde jsou ty pavouci úplně nejčastěji. Ale jako jak chce. A my vám teďka půjdeme ukázat potok, nebo aspoň já vám půjdu ukázat potok na Monče. Tak. Ale... Jdeme dále. A chtěla bych vám říct, že s Mončou teďka budeme natáčet obě dvě to. Vlastně teďka ukončíme, až vám ukážu potok. A budeme natáčet buď to představovat netrávno. A uvidím, jak to bude s tím večerním videem. Doufám, že se stihne nahrát včas. Tady jsou když tak ořechy. Kde má teda ten doufám. To růžový, jak je pěkně vidět na Mějte se hezky a ahoj. Jdeme natáčet máme sketch. Potůček. Pěkné Annie. Nechce sežrat. No není furt štěká. Máme ve videu možná. Tak tady máme jablíčka od včerejška. Tak. A u tohohle se loučím a těším se s váma na večerní video, takže čus zatím.